90% her je na Google Play. První pevný disk byl vymyšlený v roce 1979 s velikostí 5 MB. Twitterové stránky Xboxu a PlayStationu si navzájem pogratulovali, když vyšly jejich poslední konzole. Hackři v Austrálii nainstalovali do bankomatu plně funkční hru Doom. Sony u PlayStation 2 měli v plánu vydávat updaty a skrze paměťovou kartu si je měl každý hráč nahrát do zařízení. Avšak z toho sešlo. Později hackři tuto chybu využili k pirátství. Design konzole PlayStation 2 byl inspirován starou konzolí Atari The Falcon 030 Microbox. Sony po bankrotu Atari odkoupilo patent na design. Na konzoli Game Boy se dali rozjet hry se 60 FPS. PlayStation byl původně zamýšlen jako pouhý plug-in na spuštění CD, DVD k jedné z konzolí od Nintendo. Sega Dreamcast byla první konzole umožňující online hraní. Uživatel Jedi Rabbit reklamoval PS4 více než 30krát. Sledování profi zápasů v Dotě 2 bude podporovat brýle pro virtuální realitu. Maskotem PlayStationu měl být Polygon Man. Sony nakonec tohoto maskota oficiálně nezvolilo. Polygon Man se ale v roce 2012 objevil jako finální boss ve hře PlayStation All-Star Battle Royale. PlayStation 2 byl v době vydání první systém, který měl lepší grafiku než PC. Existuje funkční ovladač PlayStation, který zároveň slouží jako podprsenka. Celkem bylo na PlayStation 2 prodáno více než 1 miliarda 510 milionů her. Původně jsme měli zabíjet nepřátele řevem, díky zabudovanému mikrofonu v NES ovladači.